Večer 22. června, já mám nabaleno, vzal jsem si pro jistotu i stan, protože tak nějak mám rád nějakou jistotu, uvidíme, jestli ho vůbec použiju. No a vyrážím směr Bosna, tu v podstatě jenom projedu, Chorvatsko, podél vlastně bosenské hranice zase zpátky jako na sever nebo na východ, jak by se řeklo, ke Slovensku a pak už domů, jenom na nějakých 7 dní. Jedu sám, páč nikdo nemá čas. Tak tahle cesta je takový malý test i této pneumatiky Mitas E07+. Zbývá mi tam ke značce asi milimetr. Mána je to teďka 9000. A uvidíme, cesta je zhruba 2500 dlouhá. Předpokládám, že to sjedu teda pod tu značku. A je to asi 3 mm ještě, takže do hladka. Tak jsem zvědavý právě, co vydrží. Mám už tady i nový, ale ty přezuju, až přijedu. Budem to průběžně sledovat. 23. června 2022 vyrážím na cestu Bosna Chorvatsko, počasí Azuro, 21 stupňů ve 8 ráno, což je slušný. Kdyby to chtělo takhle vydržet, tak maximálně 25, víc už by zase potřeba nebylo. Nabaleno, trasa připravena na první den, kousek, ostříš se, jo, kousek do Maďarska. Jenom no kousek nějakých 569, takže ono je víceméně co jet dneska. Tak vyrážíme. Tato cesta je pro mě něčím novým. Ačkoliv je mi lehce před 50 a projel jsem poměrně dost zemí světa, vždy to bylo s někým. Jako mladý, s kamarády, pak s rodinou a nyní se vydávám úplně sám na motorce. Musím podotknout, že nejsem jazykově vybavený, proto jsem měl z toho trošku obavu. A jak to dopadlo, se můžete podívat. Life I've
have left to live and this fire's burning still. When I watch you look at me, I think I could find the will to stand for every dream and forsake the solid ground and give up this fear within of what would happen if the end. Taková jedová chyčka. Pachlad, prcha. A tady nahoře je spaní. Tady je kuchyňka. Tady se takhle vyjde ven. Eco Holiday hotelu takovýmhle výhledem, ještě mi tady sousedi
kytáru. První offroad, jakoby, snad. Cesta vypadá zatím slušně. A nevím, jestli je to vidět. Zostří se potvoro. A vy to rok prostě. Zkusím to, protože je tam teda velký kamení. Když to nepůjde, tak se otočím a pojedu pryč. Nic jiného mě nečeká. Tak jdem na to. Šatorsko jezero, sice tady borci krylujou nějaký prase, ale to bude až za 2 hodiny. Takže Čína. Pěkně, když už to sebou táhnu, tak si udělám takhle. Budu s výhledem na jezero.
Dobré ráno, Vietname, teda Chorvatsko. Krásné počasí a tamhle nahoru se mi to podaří přiblížit. Sem. Dneska pojedu. Svatý Jure.
de jure pokořen. Nádhera. Nevím, jestli to tam je nějak vidět na tom videu, ale tam vzadu je ostrov Brač. A tady ta podlouhá nudle je Hvar. Prosklená vyhlídka. Nevím, proč na to některý lidi lezou, když pak se drží zábradlí a jdou u kraje a bojí se. A je to tady nádherný. Neskutečná hloubka pramenu Centie. Tady je takový vedro, že se chodí koupat i psi do té ledové vody. Jak pramen Cetina. Tady já doplním. Neskutečná hloubka. Nevím, kolik je to metrů. Bude v titulku. Voda ledová. Má snad 4 stupně. Někteří si tady plní bobříka hrdinství, že vydrží. Thank you.
Guten Tag, sprechen Sie Deutsch? No, Mima. You speak English? So, yeah, so, yeah. No, Mima. Parlez-vous français? No, Mima, you French. Parla italiano? Yes, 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 but I didn't know how it's long. Slyšel nějaký nějak stigmu? A proč jako? A měli jsme se začít učit nějaký cizí jazyky? No podívej se, ten jich uměl, taky se nedomluvil.